Dámy a pánové, vítejte zpátky u hry Rock of Ages 2, máme tady 11. a zároveň poslední epizodu, opravdu díky za všechnu vaši skvělou podporu těch předchozích a je čas tuhle čupku konečně doválit až domů, respektive k hradbám, protože tahle mapa, boloňský špagetky, porazila mě celkem 3krát, jestli se nepletu, nebyl jsem schopný jí dohrát, nejtěžší mapa v celé hře a nejhorší je, že Melichar jí prej dal na první pokus. Bez jakýhokoliv zásahu, a? Že ani on neinkasoval ani jeden jediný zásah, jak se mám kurva cejtit? Každopádně musíme to dohrát. Vezmeme si na to tu nejpovolanější kouli, vezmeme si kouli té medúzy, ok? Já si nejsem jistý, ale potřebujeme takovou, která nebude úplně šíleně těžká, protože tady jsou ty vyjebané kanóny a taky mám novou taktiku, která nemůže. Počkej, moment, jak to vlastně funguje? O, no jo, jasně, dobře. Zkusíme tohle, jo? Zkusíme si postavit banku, protože mám rád prachy. Hodíme si ještě Bull of Heaven, tyhle, nějaký ty krávky, nějaký ty klasický hradby a ještě budeme potřebovat balisty a myslím, že jsme v pohodě. Tak, a teďko, ten klíč k tomu vítězství, už jsem na to přišel. Úplně to tady zaspamujeme na konci, to už jsem sice jednou udělal, já vím, ale tentokrát to určitě vyjde. Tentokrát to bude jinačí, tohle z toho není definice šílenství, tak to prostě je. Tak, počkej, moment. Když to svítí, jo? Jak to funguje? Moment, když postavíme blízko dolů banku, tak to potom dostáme víc peněz, tak to funguje? Pochopil jsem to správně? Jo, asi jo, vypadá to tak. No nic, no. Každopádně, to jsme hezky investovali. Můžeme postavit... Jočka, tadyhle je přímo, kde můžou být. Jo, takhle! Tak zkusíme dát ještě jednu semle. Zkusíme investovat, dámy a pánové. Zkusíme investovat. Na první kolo. A potom tam zaspamujeme ty obrany, protože budeme mít prachy a on nebude mít čas mi tady rozjebávat ty banky, aspoň doufám, protože jestli mi rozvrátí můj luxusní bankovní systém, budeme mít problém. Tak, ok, teďko to tady potřebujeme pořádně opancéřovat. Dáme sem tady, zkusíme tyhle ty slony, já jsem je nikdy pořádně nevyužíval, takže hej, lepší pozdě, nežli no, cokoliv. Každopádně, hodíme tady spoustu bejků, tudy ma prostě nemůže projít, nějaký ty krávy na zpovalení. A myslím si, že máme téměř dokonalou obranu. Kurva, to je otřesná obrana, tohle to nikdy nevyjde, my to zase prohrajeme. Oh, ta poslední epizoda mě zničí, že jo, kurva. Tyhle, normálně vyšlo nový Dishonored a já se tady seru z Rock of Ages. Jak hluboko jsem klesnul. Každopádně, už jedem? Teda já bych měl jít dřív než on, protože on má tu kouli, na kterou se musí... Co to? Aha, dobré, ok. Tak jo, má kouli, na kterou čeká úplně stejný čas jako já. Tak. Já bych uměl ničit ty, jeho zasraný stavby, ať mě to tady nebuzeruje. Ale jo, fakt mi to vydělává peníze. Normálně každou další sekundu se mi tady přičtou nějaký ty prachy. No to je parádička. To je prostě sen americký toto. Rozbitý, teď to nedolítnu. No to nedolítnu ani omylem. A to je v pohodě, já to mrdnu přímo na tu trampu. Skoro jsme tam byli. Mě prostě dojebou vždycky ty kanóny na té mapě, já nevím čím to je. Ale ty kanóny mě kompletně ničej. Tak, pojď si. Dobrý, tohle je v klidu, on už je u druhého kanónu. A to je jedno, já mu tady rozbořím úplně všechny obrany. Tak, to jsou prachy pro mě, kamaráde, rozflákaný věci pro tebe. Teď dvojitá výhra. To je jenom, abych se dostal vůbec k té bráně. Protože máme pod půlku životu, ale tady na konci by to už on neměl mít moc krytý. Aspoň teda doufám. Tak, poslední etapa. Už tam taky jede, zmrt zasranej. Ale dobrý, on se ještě nedostal k mým obranám. Moje obrany přicházejí právě až teďko na konci. Tak, to je další balista. A tam ještě zbydou životy. Shooter, meduzin shooter je docela odolný. Teď jenom, aby tam dolítnul, prosím. A dobrý, jsme v klidu. A už chytnul ty nálepky. Tak pojď. To bylo docela 140 poškození. Nic extra, měli jsme rozbořený ten šutrák, ale lepší než nic. Co ty skurvisinu? O, hele, ten se tady v tom pěkně topí. To se mi líbí, to se mi moc líbí. O, ještě tady normálně rozerval tu budovu, takže ten dostal pořádně. Tak, já mám teďko skoro další 4 litry. A dal mi asi stejně poškození, možná trošku víc. Mí tady nejdou přímo zobrazit životy, jako... Nejde někde v menu nastavit, že vidíte přímo číslo těch životů, místo jako jenom toho baru? A to by asi bylo moc jednoduchý. Tak, teďko je čas na šampiony těžké váhy. Bull of Heaven, nikdy nesmí chybět samozřejmě. Tak a předně dáme, co kdybychom tady dali, nějaký ty balisty, ok, ať to trošku taky střílí. To je brilantní tohleto, tak a ještě k tomu, tyhle ty bejky, ať ho tady kryjou. Tady ještě, ať ho kryjou, no to les to nemá šanci projít. A to je všechno. No oni Bull of Heaven jsou drahý, jasně, co já se tady divím, že moje finance jsou zase v hajzlu. A to je v pohodě, banky to vydělají zpátky, můj systém kurva funguje. Tahle ta mapa padne a potom jdu porazit finálního bosse Rock of Ages a finito, jsme doma. Už jedem. Jo, jsme tam, tak pojď. On už jede taky? No vlastně ne, on pojede o trošku později, protože já tam byl dřív. I když vyjížděl dřív, teda i když měl náskok, protože já jsem se tady sral s těma jeho obranama. Dobrý, jeďko má balisty jenom na té straně, prosím tref to. Řekni mi, že to dolítneš, brachu. Ty, on tam dá válečnou loď, to je čurák. Jasný, přímo do budovy. To je jenom menší zpomalení, přesně takový, který potřebuji, abych to vymanévroval. Wow. Ty trebuše, ty nejsou moc cool. Tě rozjebu smrdě, ale to taky. Tak. Půlka životu a to procházím druhým kanónem. Tohle to slítnu, to je jasný. A to mě poser. Tahle mapa. Dobře, předtím jsem slítnul už hnedka na první trampolínu, teďko až na druhou. Abych řekl, že to je progres. Tak, dobře. Ty vole, on tam hodil ještě jeden trebušet, no to snad ne. OK, ten je taky v hajzlu, co je tady dole? Ne, na slona rozhodně, ne, do slona nebudu, další trebuše, ty to si děláš kozy. OK, parádička, docela slušný poškození. Já se víc soustředím na to, abych mu zničil tu obranu, než na to, abych mu zničil tu bránu. Ale on nemá žádnou obranu tady, počkej, ještě, když už tu jsme, tak ať to stojí za to. Máme náskok, já mu zničím tu banku, a ještě mu zničím i trebušet, co je tady? To není to nádhera, teda pardon, trebuchet. Ale jestli chcete opravdu vypadat jako experti, tak trebuše. No, 133, to není zas tak zlý. Ještě dvě rány a jde dolů. Což je to samé, co on bude muset udělat mě, s tím rozdílem, že já jsem mnohem líp. O, ty vole, ty kurva, ty bejci, co jsou tady. Podívejte se, kolik tam toho je, on není schopnej to projet, protože tady je tolik těch bejků na tak malý ploše a on přesně na ně dolítne. To je geniální tohleto. To je absolutně geniální. Jo, oni mu rozbijou ten boulder, řekni mi, že ho rozbijou. Jo! Fuck je, vole, vykuš mi péro zmrde. No tohle je tak sladký pocit. Tak, ty se hezky vrátí na svoje pozice, aspoň doufám. Hoďte tam tu zpátečku, kluci. Tak, co jsme dali ještě takhle z té strany bejky, ať ho tam absolutně zmáčknou. Je tak sadistický, ale zároveň, ten je tak špatný, ale zároveň tak dobrý. OK, a co třeba? Ještě takhle pro jistotu, nějakou tu stěnu, jo, na místo, kde, nevím, oni přesto možná nebudou moc proběhnout ty bejci, ale on to bude stejně muset rozbořit, takže já říkám dvojitá výhra. A tady dozadu dáme takovou, balistovou řadu, že se z toho posere. Co to už jede? No, vlastně my jsme mu rozflákali šuter, když vám rozflákají šuter, tak potom můžete jet rychlejc. A je, on má tu svůj specialitku, orbitující kouli. To ti nepomůže, kámo, já jsem teďko o jeden úder napřed. Moje obrany na konci jsou absolutně neporazitelné. A ty tvoje, tady kosím po cestě. Jen tak, jakože mimochodem. O, do prdele, o kurva. To nevytočím. Dobrý, hej, ten slon, ten tam byl fakt dobře daný. Taková krásná brzda pro mě. Ne, díky. O, tohle bylo dobrý. Jsem se odrazil od té ryby, ale ne tak, abych slítnul dolů. 200 IQ play. Pojď si, pojď. Je? Normálně, já nevím, jestli to je tím šutrem, nebo tím, že jsem trošičku trpělivější teďko, ale já mám docela, jako celkem naději, že tohle stojí neposeru. No není to nádhera. O, do hajzlu, OK, tady jsi s tím trošku vyhrál. Čuráku, vole, ty trebuše, ty fakt miluješ, viď? Já taky, já miluji jejich destrukci. Tak, tady je ta banka jeho rozmrdaná, nic nového tam nepostavil, takže já mám čistý průjezd. Na předposlední ránu. Jenom to musím vytočit, dobře. A jsme tam. OK, jedna rána a jde. I kdybych mu dal tak za 7,80 poškození, tak jde. Kde on je? Ten teď jde do finále, že jo? To je kokot, on to nedoskočil. Ne, že by se mi to nikdy nestalo, OK? Nebudeme se smát, ale stejně. Je to pěkný kokot, a teď mu tady zrovna najebu blesky. Ať má hladký přistání. Kurva, těsně. O, pozor, tohle to chci vidět. Tohle to chci vidět, ty génie, co teďko uděláš? OK. Dobrý, to je celkem slušný plán, asi v prdeli, jsi totálně v prdeli, kamaráde. Ježíš, to je takový hňup. On nemá vůbec žádnou rychlost, ty balisty ho tady masakrujou, Bull of Heaven ho nakládá. Kurva, složil mi slona, ale to je jedno, to neprojde, to ti... To je idiot! On zalítne do té nejmenší díry, která tam do hajzlu je. A nejlepší je, ta jeho koule šla úplně do prdele. Haha, on si dá jenom jednu ránu, on si dá jednu ránu a to je všechno. Víc mu jich nedovolím. OK, ještě to vylepšíme a... Vím, co uděláme. Já jsem takový kokot. Dobrý, tohle to určitě bude fungovat. Tadyhle ještě to chce... To už se sem nevejde, co? A víte, co se sem vejde? Další balisty. Tak, perfektní. 10 z 10 obrana. Ty vole. No, teďko už jenom já frčím na svoji poslední cestu. A potom finální boss fight. Kurňák, kdo by to byl čekal, že po těch předchozích epizodách, kdy jsem se stresoval, tak tohle bude taková pohodička. On už zase jede, takový kokot. A to je jedno, stejně. Není důležitý, kdo jede dřív, ale kdo dojede vůbec. Což v jeho případě... slušnej odpál, už to brzdí, čupko. Určitě mě se střelo takhle, když už jsem byl na bezpečný tý. Kurva! Jsem si říkal, že tam má tu válečnou loď. Že ta ještě musí něco říct. Moment. Tak. Jojojojojoj. Kolik máme? Půlku životu, druhý kanon. Potřebuji, aby mi zůstaly nějaký životy, abych dal prostě tu pecičku. To by bylo teď super trapný. Ne. No, ještě tak. To by bylo super trapný, teďko dát rá... Tohle to se taky počítá. No, to je ještě... Nemůžete jít spodem? Nah. Potřebuji dát aspoň trošku ucházející ránu, což by mělo znamenat, že se tam... No, musím se tam dostat a najet tam plnou rychlostí. Aby mi zbyla aspoň trošička. Ty vole, ta zasraná válečná loď, ta má takový šílený dosah. To je úplný minomet. To miluju, když je to na mojí straně, když je to proti mně, ne tak moc. OK, nějaký stěny, to je dost trapný, to ti nepomůže. Tak a teď. Finále je čistý? Finále je čistý. To je jeho chyba. Tady bych dopadl a hned, kdyby tady byly bejci a všechno. Tak pojď, tak pojď, tak pojď. Prosím, nerozbij se. Jehe. A jsme tam. Tak. Ty parchante. Tohle bylo uspokojující. Opravdu jo. Tak, tohle to bychom měli. Máme odemknutou novou postavu největšího koňomrda v téhle hře. Zničili jsme 24 jednotek, vypadá to, že už... Co to? O, já jsem si říkal, že ta chobotnice tam nebude jen tak pro nic za nic. Takže poslední boss je Kraken? Ukaž mi to, ukaž mi to. Jak se k němu mám... Aha, my musíme, jasně, musíme po moři. Tak jo, ještě jeden duch dávných časů. Si on faisait une partie de baby-foot. No tedy. No, chcete mi říct, že já si jako finální boss fight téhle hry je fotbálek s bohem. No, 1-0 ateisti, 1-0. Tak jo, každopádně, počkat, já musím trefit červenou bránku. Jdu na to. Tak pojď. Hell je, to je 1-0, kamaráde. Tohle bude pěkně jednoduchý, když já můžu kontrolovat ten, když já můžu ovládat ten šutrák. Ledaže... O, kurva, teď ho... O, ne. Dobře, jasný. Už chápu, vidím, jak se to ovládá. Ne, přestaň, tohle je podvádění. Do prdele, mě nikdy tady ten stolní fotbálek nešel. Jako samozřejmě, hráli jsme ho a do dneška ho hrajeme v hospodách, kdo kurva ne, ale... Nikdy jsem v něm nebyl moc dobrý. Každopádně... Pojď si. Hej, hej. No prdele, on to tady bude držet u mě. A to je v pohodě, on to je jenom na 3 minuty, takže když to zahrajeme na čas... O kurva. Ježi, já jsem idiot, já jsem totální kokot, bože můj. Jo, právě jste slyšeli boha, jak skanduje gól. To je docela slušný. To normálně neuvidíte, já to vezmu tady takhle po straně. To je totiž 200 IQ taktika. Ne, netoč to tady. A je to 2-0, teda 2-1. Tohle je docela cool. Takovýhle fotbal bych si taky zahrál, akorát nevím, jak by to kurva fungovalo ve stolní variantě. Tak a teďko, teď už nesmím dostat další. Do piče, já jsem takovej nímant. Tak, ne, ne, opovaž se, zmrde, teda chci říct bože, teda, proč ne obojí, ne, ne, ty skurvisinu, dělej, pojď, dej si vlastňáka, když tu kouli on sám ovládá a my mu dáme gól, to by byla ta největší potupa, za to musí být achievement, dát gól ve stolním fotbálku bohovi, zatímco on fixluje s koulí, to prostě, to je achievement, to musí být, tak co děláš, ha? Nebo ti to tady mám ještě držet 2 minutky? O, pozor! Ale si to nedám, protože není zase tak blbej. Tohle je nejvíc intenzivní utkání, jaký jsem kdy měl. A pak, že fotbal nemůže být zajímavý. Tohle je záživnější než FIFA 18, Journey režim. Počkat, to teďko nějak vychází, nebo ne? No, to je jedno, ne, že bych to hrál, ale... Čuluj, kurva, už! Do piče, kurva! Opovaž se, bože. O můj bože, o můj bože. V klidu, tohle to mám. Ty smrde, kam to furt? Ty čupko, ne, já tě tam nepustím. Já tě tam nepustím, vypadni. Bylo hodně těsný, už jsem mi tam chtěl dostat pod nohy. To zní divně, že jo, když se tady bavíme o bohovi, ale to je v klidu a já samozřejmě mám na mysli jenom ten fotbálek. Nevážně, bože, můžeš kurva vypadnout. Vypadni už. To musím trošku posunout. Do piče, já tady neumím. OK, tohle by mohlo jít. A to furt mrdám do toho rohu, tam nikdy nestřelím gól. A šutrák se rozflákal. I on má i životy, jo, i ve fotbálku. A on to dosrál. Momentíček, bože. Bude to 3-1. Já si jedu pro hat-trick, kamaráde. Je to tam? Tak. Ještě to teďko udržet minutku, nebo do té doby, než si to úplně dojebe. A máme vyhráno. Čekat, proč tady ten ukazatel, ten vůbec nepotřebuju, to akorát tady, to akorát ruší. Dělej, pojď si, pojď bože, dostaneš. Hej. Do kundy, no tak. Tohle to ty vole, dělej, sakra. Baník, pičo. Já jinak nebo, tohle není dobrý. Jestli to prohraju, tak nejsem správný Čech. Tyhle, potom lestom si zaskáču, až mrdnu ještě toho finálního gólečka, tak hnedka běžím s vlaječkou, na auto si ji tam hezky hodím, to je ono, ani na chvilku jsem nepochyboval, že by to naši dali, tak ale kurva už, pojď si, pozor, to by mohlo, do piče, já jsem idiot, já to furt držím dole, jak idiot, no tohle byla slušná nahrávka, škoda, že nevyšla. A mu rozdrtím totálně ten jeho... 10 sekund. To už nestihneš, kamaráde. Už nemáš šanci. Je to moje. Dej ho tam ještě. Do píči. Dobře, OK. 3-1 proti bohovi. Jako tohleto je největší důkaz. No tedy, tohle je finále hry? Vážně? No ono, co jiného byste čekali, že jo? Co byste tak nějak čekali u Rock of Ages? Teďko tady poběží Atlas se svojí koulí a ještě na pozadí uvidíme ty lokace a naše soupeře na příštejletou kampaní. No jo, už jsme tady zase surrealismus, hořící žirafa, Johanka Sarku. Bude tady toho víc, William Wallace tu je, kde určitě bude. Co to kurva? Ano jo, tady jsou. No, každopádně, dámy a pánové, tohleto je všechno. Tady to máme, dohraný Rock of Ages, tohle je asi trošku kratší epizodka, no i když ani tolik ne. Ono totiž boloňský špagetky chvilku samozřejmě trvaly, než jsme je dohráli, ale musím říct, že jako, jak říkám, respektive jak jsem to říkal na začátku série, Rock of Ages 2 jsem si koupil vlastně jenom kvůli tomu, že Melichar chtěl natočit epizodu kooperační, nebo spíš versus epizodu, a já jsem řekl, dobře, tak já si to koupím a třeba to potom refundnu, že jo, i když to nedělám, když už jako z toho něco natočíme, tak není fér to refundovat, protože z těch videí máte zpeněžení, takže já myslím, že jsem nerefundnul žádnou hru, u který jsem z ní něco natočil, nebo odstreamoval, jo. No a tak každopádně u Rock of Ages jsem si říkal, hele, ta kampaň by nemusela být úplně špatná, no a ku podivu se vám to líbilo, mě to docela dost bavilo. No, to je opravdový World Cup. K tomu není co říct. Bůh dodržel svoje slovo. No, každopádně, dámy a páni, jak říkám, opravdu mě to dost bavilo, ta kampaň. A vypadá to, že vás taky, takže nevím, jestli bychom jako zpětně ještě mohli dát třeba Rock of Ages 1, ale tam myslím, že nemá žádnou kampaň. A nebo jo? Si nejsem vůbec jistý. Každopádně, za 15 Eček, nebo myslím, že 100, myslím, že tahle hra šla do prodeje za 15 Eček. Možná trošku víc, možná 18, teď si nejsem jistý. Každopádně tak jako tak je to prostě pod třetinu ceny klasické tříáčkové hry a tadyhle ta kampaň nám vystačila na nějakých těch 10-11 epizod, takže to je docela slušný, to je celkem OK, porce zábavy. Ty animované, ty filmečky, který vám představují toho bose, jsou vtipný, jsou zajímavě udělaný a i ten samotný koncept té hry je prostě zábavný. To je dost dobrá oddechovka a ten multiplayerový režim funguje taky dobře, takže si to můžete dát proti kámošovi nebo proti komukoliv, kdo to má koupený, ale taky se docela pobavíte, pokud vás baví ten gameplay samotný, tak poměřit čuráky s nějakým opravdovým hráčem je rozhodně možnost. Takže to můžu rozhodně doporučit, Rock of Ages 2, řekl bych, že se povedla, vypadá pěkně, hraje se příjemně a za tu cenu tady není nic, tady není jako moc co řešit, je to rozhodně dobrá volba za těch pár Eček. Takže to je všechno, co k tomu můžu říct, dámy a pánové. Děkuju moc za sledování, doufám, že jste si užili tadyhle tu kratší indie sérii. No a uvidíme se zase u něčeho dalšího, ať už u nějaký AAA záležitosti, anebo u nějaký další indie kokotínky. Tak jako tak, děkuju moc, v popisku pod videem klasický odkaz na herní obchod Xzone, potom i na obchod, kde můžete mrknout na trika mikiny s mýma motivama a nechybí i facebooková stránka pro všechny informace a Twitch kanál pro každodenní celovečerní streamy. Díky, dámy a páni, nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado. No a nazdar.